Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové. Moc vás vítám při posledním živém vysílání, které vám nabízím před Vánocemi letošního roku. I dnes jsem se samozřejmě na vás velmi těšil a popovídáme si o mnoha tématech, které přinesl minulý týden. A i dnes vás moc požádám, pokud tady jste, zdali byste byli tak laskaví a co největší počet sdílení věnovali tomuto videu, tak aby se dostalo k uším co největšího počtu lidí, protože rozhodně budeme probírat témata velmi, velmi zajímavá a já budu za ta sdílení moc rád, abychom také dostali k lidem myšlenky, které nezazní v mainstreamových médiích a nezazněly ani dnes v té debatě mezi Petrem Fialou a Andrejem Babišem. Já jsem dnes vlastně v názvu nebo v popisu tohoto videa spojil zdánlivě nespojitelná jména, které by na první pohled by jsme jenom těžko hledali jakoukoliv spojitost, ale ona lecos vypovídají o budoucnosti České republiky. A já musím říct, že v podstatě ten poslední týden zase znovu akceleroval některé procesy, které jsou, řekl bych, značně negativního charakteru. Ale na druhou stranu zase my jsme byli v Rakousku, kde, odkud jsem si odvezl z Vídně velmi pozitivní dojem se setkání se stranou FPE. Ale všechno po pořádku. Já začnu dnes s tou televizní debatou, kterou jsme měli možnost sledovat na Nově v pořadu za 5 minut 12, kde se utkali Andrej Babiš a Petr Fiala. A jako obvykle musím říct, že podle mého názoru nebyla úplně zvládnuté moderování toho pořadu. V podstatě moderátovi to utíkalo neustále mezi prsty a zase se to zvrhlo jenom v hádku dvou lidí, kteří se obvinují navzájem, kdo to dělá hůř a kdo víc lže a kdo víc dělá špatných věcí. Ale že bychom slyšeli reálně nějaký pozitivní zkaz pro Českou republiku, to nikoliv. Já jsem minulý týden hodně apeloval právě na tu pozitivitu a jasně jsem se zavázal k tomu, že strana PRO, jakož i já jako její lídr, budeme co nejpozitivnější a nebudeme pouze a jenom kritizovat to, co se děje kolem nás, byť je toho celá řádka. Jestli jste se dneska dívali na mé video, video, které jsem dával dopoledne s paní Richterovou, kde žádala o sbírku na vrtulník Čestmír, tak to už opravdu vám zůstává rozum stát a myslím, že aniž bych chtěl být nějaký přehnaně selektivní, tak myslím, že kdo zhlédne tohle video a jde hodit hlas Pirátům, tak by opravdu si měl zavolat na psychiatrii a zkusit si tam domluvit nějakou konzultaci, protože to snad nikdo normální nemůže myslet vážně, abychom tady házeli skytkou ve videu a říkali, že je potřeba vyzbírat na vrtulník proti Vladimíru Putinovi jako nějaký dárek Vánocům pro Putina. Mně to přijde úplně ubohé znesvěcování Vánoc jako svátku, jako takového. A to, že samozřejmě je to úplně, úplně směšné, že ten vrtulník tam má životnost asi 10 vteřin v tom konfliktu, tak to ani nemá cenu dodávat. Je to prostě čilý naivismus a obelhávání našich občanů, ale jak už jsem říkal, my tohle prostě nechceme pro Českou republiku, my se chceme soustředit na naše občany, na naši zem, protože už dlouhodobě stagnujeme. Není to jenom vláda Petra Fialy, je to mnoho let, kdy Česká republika v podstatě stojí na místě, propadá se postupně v tom bahně hlouběji a hlouběji a myslím, že už ho máme až tady někde, možná už až někde tady a potřebujeme se nutně odrazit ode dna, jinak Česká republika skutečně bude čelit ještě mnohem složitějším problémům a mnohem negativnějším konsekvencím v budoucnosti. A nejenom ekonomického charakteru. Ta debata z mého pohledu odkryla to, že současná politická scéna je naprosto vyčerpaná. Je vyčerpaná vzájemnými hádkami, absolutní nevraživostí a namísto nabízení pozitivních řešení neustále slyšíme, jestli dálnice postavil jeden nebo druhý, a jestli za inflaci a vysoké ceny energie může ten nebo onen. Je to podle mého názoru nejenom, že nedůstojné vůči občanům České republiky, ale nedává jim to vůbec žádný pozitivní signál do budoucna. Vůbec nic, od čeho by se mohli odpíchnout, vůbec nic, co by nám mohlo garantovat, že v České republice bude lépe.
Neslyšeli jsme v podstatě žádná řešení, jenom samé výmluvy, jestli je možné cenu potravin snížit nebo není možné cenu potravin snížit, ale de facto neslyšeli jsme žádná řešení. My za stranu PRO se pyšníme, jsme hrdí na to, že v podstatě nabízíme konkrétní řešení na každou jednu problematiku. Víte o tom, že vykoupení ČEZu, o kterém se hovořilo na jednom programu Objevení Ameriky, my říkáme po celou dobu naší existence. Od prvního okamžiku, kdy PRO vzniklo, tak jsme navrhovali vykoupení ČEZu. Ale to, co už tam nebylo řečeno, je také krok dva, a to je vystoupení z lipské burzy a odstoupení od systému emisních povolenek. A upřímně, neudělá to ani jeden z těch současných politiků. Neudělá to ani jeden, protože je to tvrdý atak vůči Evropské unii. Je to naprosto, řekl bych, jednoznačné vyhlášení války vůči evropským byrokratům, vůči všem těm bruselským papalášům, kteří chtějí, abychom my tady dál platili vysoké ceny elektřiny, abychom jim platili nesmyslné částky za emisní povolenky, které nemají s ochranou přírody vůbec nic společného. A na vyhlášení války Evropské unii nemá ani jeden z těch politiků, kteří tam dnes seděli. A já teď tady za sebe a za stranu PRO říkám, že vám zaručuji, že my se toho nejenom nebojíme, tu válku vyhlásit vůči Evropské unii, ale my se na to dokonce těšíme. Protože pokud neuděláme tento krok, tak Česká republika se nikam neodpíchne. Dnes jsme to měli možnost vidět v té debatě. Vždyť každý, kdo jenom trochu naslouchal a měl obě dvě uši nastražené a analyzoval si to, co tam oba dva pánové říkali, tak přece ten dojem byl jasný. Nemáme šanci sehnout kupředu, ať už bude u moci jedna nebo druhá strana. My skutečně nutně potřebujeme nové politiky, kteří budou připraveni razit neortodoxní řešení a kteří nejsou závislí na Evropské unii. A celá řada dnes těch politiků tam v podstatě, kteří jsou v poslanecké sněmovně, jsou závislí na Evropské unii. Jsou závislí na dotacích, jsou závislí na jejich mediální finanční podpoře a na mnoha dalších jaksi souvislostech, které ani tady nebudu jmenovat. Nikdo z nich na to nemá, aby se postavil proti paní von der Leyenové, proti Scholzovi a řekl, my už tuhle hru s vámi nehrajeme. A my na to připraveni jsme. My jsme připraveni rozbourat tady ty potravinové kartely. My jsme připraveni využít všechny zákony, které máme k dispozici v současné době. Zákon o významné tržní síle, zákon o ochraně hospodářské soutěže. A zcela jednoznačně si na ně zakleknout a nedovolit jim, aby tady zvyšovaly ceny potravin. Zcela jednoznačně jsme připraveni stlačit ceny elektřiny dolů. Protože prostě v současné době není jiná cesta, než odejít z té lipské burzy a odejít ze systému emisních povolenek a přestat platit ty takzvané POZE, tedy poplatky za obnovitelné zdroje energií. To samé platí s plynem. Plyn tam nikdo z nich de facto nediskutoval. Ale proč? Protože dobře vědí, že je jenom jediné řešení. A to je prostě ukončit ty nesmyslné protiruské sankce, tu nesmyslnou ideologickou válku, kterou nikdy nemůžeme vyhrát. A zcela jednoznačně uzavřít dlouhodobý kontrakt na dodávky plynu s Gazpromem. Prostě je to nejlevnější zdroj plynu pro naše občany, který tady je. Opět, myslíte si, že někdo z těch politiků, kteří tam v současné době je, že má odvahu na to tohle udělat? Říct té Evropské unii, my už na vaše sankce nehrajeme a jdeme s Gazpromem uzavřít smlouvu, jako má Maďarsko, jako má Rakousko, jako mají další státy? My ano a já znovu říkám, já vám to zaručuji. Jsem připraven klidně sepsat nedatovanou rezignaci a dát ji komukoliv do ruky pro případ, že nesplním to, co tady říkám. Pro případ, že otočím, pro případ, že vám bych po volbách říkal cokoliv jiného. Jsem připraven podepsat vám nedatovanou rezignaci, dát ji někomu důvěrnému do ruky pro případ, že tohle nesplním. Protože my skutečně nejenom, že to splnit chceme, ale my jsme k tomu odhodláni a těšíme se na to, protože víme, že je to jediná cesta pro obnovení ekonomické stability České republiky, protože v současné době jsme 3 kvartály za sebou v ekonomickém propadu. 0,4%, 0,4% a teď dokonce 0,7% za třetí kvartál. Tedy ten propad české ekonomiky se ještě zrychluje. Nějaké oživení, o kterém mluví pan Fiala, je směšné. Zlevnění ceny potravin, s tím přišli řetězce až poté,
co jim hrozila pokuta právě od úřadu na ochranu hospodářské soutěže, kdy vlastně společně oznámili zvýšení cen, což bylo jasný důkaz de facto kartelové dohody. Ale věřte mi, že žádné potraviny nezlevní a zdraží samozřejmě energie, zdraží zase všechno. Celý náš život bude dál zdražovat. To, že zpomaluje inflace, je jenom matematický klam, protože prostě ta inflace se počítá meziročně. Takže pokud v loni vzrostla o 20% a letos o 10%, tak to není o tom, že ta inflace zpomaluje, ale že i ta obrovská inflace, jaksi z těch 120% se zvedla o dalších 12%, de facto oproti té úrovni roku 2021. A tohle jsou prostě všechno věci, které dnes a denně vidíme. A já už se nechci tady dohadovat, kdo postavil víc nebo míň dálnic. Nepostavili žádné dálnice tady. Většina z nás jezdí, tak vidíte, jak to tady vypadá. Zatímco Polsko má fantastickou dálniční síť, Polsko dokázalo za poslední roky udělat neuvěřitelný krok kupředu a využít maximálně to, co jim nabízí ta současná ekonomická situace, tak my jsme stagnovali. Nestaví se tady nic. Česká republika opravdu je v současné době na chvostu toho pelotonu a dokonce nám ten peloton začíná ujíždět. Každý jeden den vidíme, jak nám ten evropský peloton ujíždí. A je potřeba začít něco dělat. A ne ty změny dělat kosmetické. Prostě vyměnit jednoho za druhého a říct si, tak teď už to bude dobré. Nebude, dámy a pánové. Skutečně potřebujeme radikální změny. A my jsme připraveni je tady zrealizovat. Co se týče mezinárodního postavení, já znovu říkám zcela jednoznačně a jasně, my vždycky budeme razit pro mírovou cestu. To, co tam diskutovali zase dneska pánové, že jsou zcela jednoznačně na straně Izraele, nezlobte se na mě, já vůbec nesporuji to, že Izrael má právo odpovědět na ten útok, který byl prostě spáchán Hamásem. To je teroristická organizace a kdyby se šlo po těch teroristech, tak neřeknu ani slovo. Ale dámy a pánové, jenom za dobu trvání toho palestinského konfliktu, izraelsko-palestinského konfliktu, zemřelo tam na tom území více dětí, než ve všech válečných konfliktech za celý rok na celém světě. Na celém světě. Všechny konflikty na celém světě spočítáte, včetně Ukrajiny. Nezemřelo u nich tolik dětí, jako za nějakých 100 dní konfliktu Izrael-Palestina. To je přece něco, co žádný normální člověk nemůže akceptovat. Tam skutečně umírají děti, umírají tam ženy. Dneska se tam mluvilo o tom na té Nově, že hnutí Hamás se skrývá v nějakých civilních cílích. Co bylo Riku, když Rusko zaútočilo na budovu bývalé nemocnice, kde se v podstatě skrývali ukrajinští bojovníci? To tady všichni se mohli zbláznit a teď se to omlouvá. Nezlobte se, ale já prostě nebudu mít dvojí metr. Nikdy. Izrael může odpovědět, ale nesmí to být za cenu prostě totální civilní genocidy. To prostě není možné. Včetně prostě úmrtí stovek dětí. To je něco, s čím se já prostě neumím smířit jako rodič tří dcer. Nezlobte se na mě za to. A to, že to prostě dneska neřekne někdo v té televizi, že nemá odvahu to zmínit, to je pro mě obrovské zklamání. A ukrajinský konflikt zase jenom chození kolem horké kaše. Ten konflikt je prostě mrtvý. My neustále říkáme, tady slyšíme o tom, jak Ukrajina vítězí a jak Ukrajina je v protiofenzivě. A ty mapy prostě jasně ukazují opak. Rusko získává území, Avdijivka je v současné době v podstatě obklíčená ze tří stran, je jenom otázka času, než padne jako Bachmut. A Ukrajina každý jeden den ztrácí nejenom lidi, nejenom v podstatě část zase své suverenity, svrchovanosti, ale ztrácí v podstatě pozice pro vyjednání o míru s Ruskem. Každý jeden den se zhoršuje pozice Ukrajiny. A je potřeba si jasně říct, že Zelenského režim je prostě zločinným teroristickým režimem, který prostě Česká republika nesmí nadále podporovat. Nijak. Ani finančně. Evropská unie zase chtěla poslat peníze Ukrajině 50 miliard euro. 50 miliard euro z našich peněz, které se tam ztratí, rozplynou. Ty peníze nebudou využity na nic konstruktivního, na nic. To jsou jenom peníze, které si tam ukrajinští oligarchové, kyjevští oligarchové rozeberou ještě předtím, než dojdou na frontu. Oni v podstatě dnes je pro ně důležité, aby ten konflikt pokračoval, protože na Ukrajině je vyhlášen výjimečný stav a díky tomu tam nebyly uspořádány volby. Zelenský by ty volby prohrál, to je dneska naprosto jasné.
A on v podstatě využívá to ustanovení v ukrajinské ústavě, že do doby, kdy je vyhlášen výjimečný stav, válečný stav, tak se volby nekonají. To znamená, on na ní nechce ten mír, protože ví, že by šel od válu, že už by nedostal žádné peníze. Tak pojďme si ty věci říkat na rovinu. Nelžeme si pořád do kapsy. Pojďme si jasně říkat, kde ty naše peníze končí. Že nekončí u těch lidí, obyčejných lidí na Donbase, kteří tam skutečně trpí. Že tam dnes a denně umírají další ženy a další muži naprosto zbytečně. Jenom proto, že je Ukrajina zneužívána, že je znásilňována v té proxy válce proti Rusku, která prostě nemá žádného pozitivního výsledku. Naopak, co způsobila, je spojení Ruska s Čínou, což bude mít dalekosáhlý negativní strategický důsledek pro Českou republiku a pro celý západní svět. Je to hrubá chyba, za kterou zaplatíme. Já to neříkám proto, že z toho mám radost. Někdo mě vždycky říká, je, ty fandíš, ty to říkáš, jak kdyby se ti to líbilo. Naopak, mně se to hrubě nelíbí. Mně se hrubě nelíbí, že jsme nahnali Rusko do chrtánu Číny, protože Čína bude novou velmocí, světovou velmocí, a to těžiště bohatství a v podstatě těžiště kultury, těžiště vědy, těžiště technologie se přesune a už pomalu přesouvá do Číny. A my jsme udělali obrovskou strategickou chybu. Je to neustále to, že se nejsme schopni poučit a prostě pořád se tady snažíme vytvářet umělý konflikt, který slouží jenom zbrojařským firmám a jenom bankám. A je mě hrozně líto, že tohle dneska z té televize nezazní. Takže dámy a pánové, já vám tady jasně říkám pozitivní řešení, které my budeme nabízet. Samozřejmě některé ty věci, oni můžou znít negativně, to, že nechceme přijmout Istanbulskou úmluvu, to, že nechceme přijmout žádnou povinnou solidaritu v rámci migrace, to, že se nechceme vzdát práva veta v rámci Evropské unie, to může působit jakože obrana, ale on je to ve skutečnosti protiútok. Protiútok proti těm progresivně liberálním šílencům, kteří chtějí změnit svět, ve kterém žijeme. A my ho měnit nechceme. Možná jste se dočetli dnes to, co se děje, jak obrovský problém mají s migrací v Německu, ve Švédsku, že se tam znásilňuje ve škole na záchodcích, že v podstatě už se bijí učitelé, žáci bijí učitele. Nová doba, žáci bijí učitele. V podstatě my jsme byli v tom Rakousku, já se k tomu ještě dostanu, tam už nám říkali ti zástupci FPE, jak obrovský problém s migrací mají v Rakousku. A my máme to štěstí, že ještě ten problém zatím není tady tak intenzivní. Ale pokud něco neuděláme a nezačneme rychle jednat, tak ten problém tady nastane také. Protože Fialova vláda v podstatě hlasuje proto, aby ta povinná solidarita v rámci migrace tady byla, abychom těch 30 tisíc migrantů přijali. Takže to jsou věci, které můžou, jak říkám, na první pohled znít negativně, ale ve skutečnosti jsou pozitivní, protože chrání náš svět tak, jak jsme na něj zvyklí, a jsou protiofenzivou proti té evropské, bruselské aristokracii novodobé, která nám tady snaží se vnucovat nějaký sociální engineering, který prostě my za žádnou cenu nechceme a nemůžeme přijmout. Ale pak jsou tady skutečně ty pozitivní kroky, které jednoznačně a jasně říkáme a říkáme celou dobu. Vykoupení ČEZu, odstoupení od lipské burzy, od té cenotvorby samozřejmě, já jsem to vysvětloval mnohokrát, tak teď už to zjednodušu, neberte mě za slovo, ale je to samozřejmě odvázání zejména té cenotvorby od referenčních cen z lipské burzy a stanovení cen dle zákona o cenách, českého zákona, ne žádného jednotného energetického trhu, který je prostě chimérou. Je to odstoupení od systému emisních povolenek, což je perverzní systém, skorumpovaný systém, který slouží na vytahování peněz občanů střední a východní Evropy a jejich přesun do kapes velkých investičních a penzijních fondů na západě. My chceme zcela jednoznačně ukončit to nesmyslné embargo, které všichni obcházejí, jenom my ne. Německé fabriky, automobilové fabriky mají zvýšený export do Kyrgyzstánu o 5500%. Kde myslíte, že ty díly končí? V Kyrgyzstánu? Opravdu? Asi těžko. To samé platí o Kazachstánu, to samé platí o dalších zemí. V podstatě všichni to obcházejí přes ty ostatní země, jenom my si tady ničíme ekonomiku naší vlastní naivitou. My chceme zcela jednoznačně omezit opravdu ty potravinářské řetězce, využít tu současnou legislativu a ty úřady, které máme k dispozici, tak, aby klesly marže, a samozřejmě v momentě, kdy snížíme ceny energii, tak budou se snižovat i ceny vstupů. Tím zkrotíme i inflaci. Budeme zcela jednoznačně zavádět sektorové daně vůči bankám a vůči největším nadnárodním korporacím, protože není možné, aby ten účet našeho státu neustále platili naši občané. My musíme naopak začít zcela jednoznačně naléhat na tyto firmy,
a odhodlaně si říct o jejich peníze. Ne zvyšovat daňovou zátěž našich lidí. Už není kde brát. Už není kde brát. A mohl bych pokračovat samozřejmě ukrajinským konfliktem, mohl bych pokračovat vzděláváním. Ani slovo tam nepadlo dneska o neziskových organizacích. Prostě politické neziskovky, ty musí být odříznuty nemilosrdně od veřejných zdrojů a musí jim být zakázán přístup do našeho školství, do našeho vzdělávacího systému. Prostě skončíme s politickými neziskovkami, vyženeme je bičem, bez váhání. A samozřejmě v rámci mezinárodní politiky, a tím se dostávám k tomu jménu Orbán, budeme zcela jednoznačně a razantně reprezentovat české národní zájmy. Já jsem rád, že Viktor Orbán vystavil stopku tím svým vetem té další finanční pomoci Ukrajině. Jsem za to nesmírně rád. Je to velmi odvážný krok a jenom mě mrzí, že prostě je tam na to Orbán sám. A teď a tady vám dávám své slovo, že pokud nám dáte důvěru a nám dáte hlas, tak my se k němu okamžitě přidáme. Okamžitě přidáme a budeme používat to právo veta úplně stejně, jako ho používá on. A znovu říkám, zavazuji se k tomu. Zcela jednoznačně vám to zaručuji, že tímhletím způsobem budeme postupovat. Nemůžeme prostě si dál dovolit vyhazovat naše peníze někam na Ukrajinu. My je potřebujeme tady. My se musíme postarat nejdřív o naše občany, až teprve o ty ostatní. Možná to někomu zní jako sobectví, ale já prostě budu vždycky preferovat Českou republiku a naše lidi před těmi ostatními. Na ostatní můžeme pomáhat, až ty problémy tady budeme mít vyřešené a až naši občané se budou mít dobře. Až naši občané se budou mít dobře, pak budou první, kdo bude hovořit o tom, že je potřeba pomoci i někde jinde. Ale v tuhle tu chvíli první pomoc potřebují naše ekonomika a naši lidé. Takže z tohoto pohledu zcela jednoznačně a jasně říkám, že my se připojíme právě k Viktoru Orbánovi a budeme podobným způsobem vetovat všechny tyhle ty nesmysly, které Evropská unie vymýšlí. Což ostatně v podstatě mě vede k té návštěvě v Rakousku, kde jsme byli, setkali jsme se s paní Sabine First a s panem Alexem Kasegerem. To jsou v podstatě stínoví ministři zahraničí a ministr průmyslu a obchodu ze stranu FPE, která má v průzkumech přes 30% a s největší pravděpodobností hraničící s jistotou vyhraje nadcházející volby v Rakousku. Seděli jsme asi 2 hodiny, bavili jsme se o všem možném, až neuvěřitelně jsme se shodli v podstatě na všem. Ten jejich pohled je absolutně identický s tím naším pohledem, zejména s ohledem na vybudování toho středoevropského regionu. Oni říkali, mluvíte nám z duše. My chceme jednat s Orbánem a s Ficem a vytvořit vlastní středoevropský region, který bude protiváhou proti Německu. Silnou a jasnou protiváhou proti dominanci Německa v Evropě. Protože Německo toho postavení jednoznačně zneužívá. Využívá ho a vykořisťuje naše země. Rozděluje své vlastní problémy, ty rozptyluje k nám díky své síle právě v Europarlamentu a v Evropské komisi a naopak soustředuje to bohatství, které vyrábí všechny ostatní země do své vlastní ekonomiky. A já už toho mám dost. Já už toho mám dost. Já nechci pracovat na Němce. Já nechci připustit dále dívat se na to, jak Česká republika, to, co tady produkujeme my, naší prací, jak z toho bohatné Německo a celá západní Evropa. A FPE v Rakousku to vidí úplně stejně. Domluvili jsme se na spolupráci v rámci evropských voleb, domluvili jsme se na dalších hovorech ohledně toho středoevropského regionu, za což mám obrovskou radost. Máme naprosto stejný pohled na Ukrajinu. Jak už jsem psal poslanci FPE, 31 poslanců opustilo při projevu Volodymyra Zelenského, opustilo jednací sál rakouského parlamentu a nechali na svých místech cedulku místo pro neutralitu, místo pro mír. Přesně to bychom udělali i my, kdybychom seděli v české poslanecké sněmovně. Opět vám tady na to dávám svoje slovo, svoji ruku. Neseděl bych tam, protože my nechceme se zapojovat do jakýchkoliv válečných konfliktů. Máme na to naprosto stejný pohled. Mimochodem bavili jsme se v podstatě i o možnosti, jak by to vypadalo, kdyby se Evropská unie rozpadla, o tom, že bychom skutečně chtěli vybudovat právě se státy bývalé Jugoslávie tenhle náš vlastní region, který by to ekonomicky mohl ustát. A bavili jsme se právě o tom, jaké výhody a nevýhody skýtá neutralita Rakouska. A FPE nás zvalo a říkalo, nebojte se toho, má to sice svoje nevýhody, ale má to také celou řadu výhod, takže určitě o tom budeme dál vést naše rozhovory, abychom se jasně
spojili právě s touto stranou, kterou považujeme za velmi zářnou budoucnost pro středoevropský region. FPE Herberta Kikla bude naším partnerem, já jsem za to velmi rád a nesmírně se na tu spolupráci těším. Pevně věřím, že jsme seděli s příští rakouskou ministryní zahraničí a rakouským ministrem průmyslu a obchodu. A pokud ano, tak to bude pro Českou republiku jen a jen dobře. Věřte mi, že strana PRO neuhne ze svého kurzu a bude vždy tvrdě a jasně hájit zájmy České republiky, tak jako FPE hájí zájmy Rakouska, tak jako Fidesz hájí zájmy Maďarska, tak jako Fico hájí zájmy Slovenska. A společně nám bude rozhodně lépe, než v současné době, kdy jsme roztrháni na kusy a kdy v podstatě nás Německo ničí, kde jenom může. Nebo ne ničí, využívá, zneužívá. A v konečném důsledku to samozřejmě destruuje naší zemi. Já jsem se bavil s několika lidmi, kteří dělají politiku hodně dlouho a v podstatě unisono nám říkají, vy to teď budete mít strašně těžké. Protože západní Evropa nebude chtít dopustit, aby se tenhle středoevropský blok vytvořil. A Česká republika v něm může hrát velmi důležitou roli. Bez České republiky ten blok prostě není úplný. A oni vědí, že neporazí Orbána, oni prohráli s Ficem a oni vědí, že prohrají i s Kiklem. A budou dělat maximum pro to, aby utrželi v České republice ten liberálně progresivní prozápadní směr. Udělají pro to maximum. I budou tady investovat obrovskou spoustu peněz. Budou tady vytvářet umělé kauzy. Budou využívat a zneužívat média k tomu, aby útočili na národně konzervativní strany. A já doufám, že se mýlí, když spoléhají na to, že Češi jsou podezřívaví, že Češi jsou nedůvěřiví, že Češi v podstatě skočí na každou takovouhle udičku, kterou hodí mainstreamová média a řeknou, je, podívejte se, ten Reichl, ten je ale strašný, co on to dělá. Já na to pevně spoléhám, že se mýlí, protože my to musíme společně dokázat, dámy a pánové. My to musíme společně dokázat, my musíme navázat právě na úspěch Fica, na nadcházející úspěch Kikla, tak my musíme být další v řadě. Rýsuje se nám tady historická možnost, pokud skutečně chcete opravdovou suverenitu a svrchovanost České republiky, tak máte nyní historickou šanci. Jestliže zvolíme špatně, tak se nám tohle okno zavře. Příští volby třeba vyhraje v Rakousku nebo na Slovensku někdo jiný. V Maďarsku asi ne, tam Orbán bude vládnout, jak dlouho bude chtít, ale v podstatě ta historická šance, kdy ve všech těchto čtyřech zemích by se dostali k moci národně konzervativní síly, by nabídla naprosto neuvěřitelné možnosti pro náš region. Proto, abychom vytvořili v podstatě zónu Rakouska-Uherska, taková, jaká tady byla, neříkám, že by to měl být jeden stát, to v žádném případě ne, ale v podstatě jasnou protiváhu proti té německé dominanci. Oni se toho bojí, oni to nechtějí a udělají všechno pro to, aby tomu zamezili. A já vás tady z toho místa vyzývám, dámy a pánové, prosím, nedovolte jim to. Pojďte s námi, pojďte prosím, věřte nám, že máme srdce tam, kde má být a že v tom srdci leží Česká republika. Že v tom srdci leží naše děti, naši lidé, že v tom srdci opravdu leží budoucnost naší země. My proto uděláme absolutní maximum a teď a tady vám říkám, já jsem připraven vám podepsat nedatovanou rezignaci a dát ji komukoliv do ruky, protože prostě jsem si jist, že neotočím. Jsem si tím naprosto jist. To, jak je to důležité, o tom svědčí i ty události z posledního týdne, kdy jsem nejprve byl obhajovat Jakuba Netíka. Pro ty z vás rychlá rekapitulace, Jakub Netík byl obviněn původně z šíření poplašné zprávy ohledně covidových záležitostí a z podporování a schvalování genocidy a podle paragrafu 405a trestního zákoníku ohledně výroku ve vztahu k tomu ukrajinskému konfliktu. My jsme v první fázi vyhráli vlastně obě dvě ty věci a Jakub byl zproštěn obžaloby v plném rozsahu. Odvolací soud potvrdil tu věc ohledně covidových záležitostí, takže tam už je to pryč, tam už je Jakub definitivně osvobozen a už mu nehrozí za to žádný trest. Ale vrátil do hry, zrušil ten rozsudek ve věci těch ukrajinských výroků. Víte, já s mnohými výroky, které Jakub řekl, nesouhlasím. Nepřeji si, aby Putin tady denazifikoval Českou republiku, aby sem vstupoval vůbec. A já si myslím, že je nám tady dobře samotným tak, jak je. Já vždycky říkám, že ani Putin nemá na srdci zájmy České republiky. Ten bude hájit vždycky zájmy Ruska. Nikdo na světě, kromě České republiky, nebude mít na srdci zájmy České republiky.
Takže já s mnohými těmi výroky nesouhlasím. Upřímně to říkám, na rovinu. Ale stejně tak a kategoricky jasně říkám, že ty výroky nepřekračují hranice trestního práva. Že trestní právo absolutně nemá ingerovat v této věci. Nemá být použito, je to ultima ratio, má to být poslední vlastně věc nebo poslední instrument, který má být využit při jaksi vyvozování odpovědnosti za nějaké podobné výroky. Má být využíváno pouze v případě, kdy je šířena nebo kdy hrozí, že těmi výroky bude vzbuzena nenávist nebo násilí vůči určité skupině osob. To tady v tom případě absolutně nebylo. A odvolací soud se odchýlil od judikatury nejenom našeho nejvyššího soudu, ale i evropských soudů. Já jsem používal kauzu od Evropského soudu pro lidská práva Perinček versus Švýcarsko, kde se o tomto jasně hovořilo. A i přesto tady padla podmínka. My se samozřejmě budeme odvolávat a zřejmě asi i dovolávat na nejvyšší soud. A já pevně věřím, že tuhle kauzu vyhrajeme, protože v podstatě v současné době, pokud se nemýlím a sleduji tu situaci v celé Evropě, jsme jedinou zemí, včetně USA, kde jsou tyhle výroky trestně právně stíhány. Nikde v Evropě jsem nezaznamenal případ, že by někdo jakýmkoliv způsobem se vyjadřoval k válce na Ukrajině, byť i třeba schvaloval postup Vladimíra Putina, aby proti němu bylo použito nástrojů trestního práva. Aby byl odsouzen trestním soudem. Nikde v Evropě jsem to neviděl. My jsme jediná země, která tímto způsobem potlačuje svobodu projevu. A já znovu říkám, já s těmi názory nesouhlasím. Já bych se s nimi o nich s Jakubem hádal a tvrdil bych mu, že nemá pravdu. Ale to neznamená, že má být za to trestně právně sankcionován. V žádném případě ne. My potřebujeme tuhle debatu. My potřebujeme i názory, se kterými nesouhlasíme. Jenom to je demokracie. Státní zástupce ve své závěrečné řeči říkal, že tu společenskou škodlivost shledává v tom, že těmi výroky je narušována jednota českého národa při podpoře Ukrajiny. Dámy a pánové, mě takhle naběhla je husí kůže. Já jsem si vzpomněl na ta 80. léta. Ano, mnoho lidí mě píše, že mě bylo tehdy 14 let, ale já si to pamatuju velmi dobře. Já jsem organizoval na základní škole tehdy stávkový výbor ve 14 letech. A garantuju vám, že mě takhle běhala husí kůže. Opět ty řeči o nějaké narušování jednoty našeho národa při nějaké podpoře. Už zase jsem tam slyšel tu se Sovětským svazem na věčné časy. Tentokrát je to s Ukrajinou na věčné časy a všichni. A kdo ne, kdo náhodou se příčí proti tomu oficiálnímu, jednoznačnému, jedinému názoru, tak ten musí být okamžitě klepnut přes prsty. Tak, aby se všichni ostatní báli. Tak, aby se autocenzurovali. Tak, aby ani nevyslovovali v podstatě své názory. Aby se báli, že si pro ně přijde policie. Ale já se bát nebudu. Nebudu a budu ty věci říkat na rovinu. Pevně budu věřit, že demokracie v naší zemi zvítězí, že svoboda názorového projevu převáží nad všemi těmito mravokárci, kteří se snaží unifikovat nás zase do toho jednoho proudu, který si musí myslet to samé, co si myslí strana a vláda, kupředu, levá, zpátky nikro. Nebudu tohle hrát, tuhle hru, ani na vteřinu a budu proti ní bojovat sečmi, budou moje síly stačit. Ten Evropský soud pro lidská práva o tom hovoří naprosto jasně. Náš nejvyšší soud, jak by jsme, prostě nemůžeme trestat tyto výroky. V tu chvíli tady nemáme demokracii. Já odmítám jakékoliv budování názorové jednoty. To je totalita. Názorová jednota je totalita, dámy a pánové. Demokracie je pluralita názorů, různé názory. S některými můžeme souhlasit, s některými ne. Některé můžeme považovat za zavržení hodné. Ale přesto je to základ, je to samotná esenciální složka demokracie jako takové. A my nemůžeme prostě je začít trestat. A nemůžeme tady zavádět autocenzuru, aby se lidé znovu báli říkat to, co si myslí. Já stokrát nebudu souhlasit s tím, že Putin měl právo tam vstoupit a v podstatě brát si nějaké území. Ale stejně tak, dámy a pánové, budu hájit právo každého člověka, říct tenhle ten názor. Je to nějaká, stane se něco, když to někdo řekne? Opravdu tady něco kvůli tomu se poškodí, nebo někoho se to dotkne. Jestli se to někoho dotkne, má smůlu, to je demokracie. Tak to prostě chodí. No a samozřejmě korunu tomu dal vyhazov pana docenta Ševčíka,
z pozice děkana Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické. To, co předvedl pan rektor Dvořák, je podle mého názoru za hranou nejenom zákona, ale jakékoliv etiky a slušného chování. Už zase nám dokazuje, že na vysokých školách budou moci učit pouze ti kádrově prověření. Ti kádrově čistí, kteří budou souhlasit se vším, co říká a dělá naše vláda. Co vlastně udělal tak strašného pan docent Ševčík? Že se zúčastnil nějakých demonstrací? A to nemůže, to nesmí, to je zakázané. To, že šel pomoci zraněnému člověku a chtěl v podstatě zjednat nápravu s velitelem zásahu a přitom de facto on byl atakován policií České republiky tou zásahovkou, tak to je něco tak strašného, za co si zasluhuje vyhazov z pozice děkana? Co paní Nerudová, která tam měla skandál na Mendlově univerzitě jako vrata s prodejem doktorátů, rychlo doktorátů na míru do zahraničí? To není na vyhazov. To je všechno v pořádku. Ta bude prezidentka a docent Ševčík, který jenom jde protestovat, dovolí si protestovat proti současné vládě, tak ho tady vyhodíme bez v podstatě právního podkladu, protože pan rektor se, jak si dle mého názoru, zbláznil a udělal krok, který je celá v rozporu se zákonem a s těmi předpisy, které na univerzitě jsou. Že je to člověk, který byl v čele Key Investments v době, kdy v podstatě Key Investments se prováděly všechny ty pochybné a pravděpodobně i trestné transakce. To nevadí nikomu, že pan rektor tohle dělal, ale vadí, že pan Ševčík jde na demonstraci. Kde to zase pro Boha žijeme? To jsme opravdu tak rychle rezignovali na tu demokracii, o kterou jsme si tady před 30 lety řekli a kterou jsme si vybojovali. Už zase znovu bude ten, kdo hlásá to správné, mít v podstatě zelenou a ten, kdo bude jaksi se příčit tomu režimu, tak ten bude vyhozován ze svého místa. Já za sebe říkám, že udělám všechno pro to a budu podepisovat všechny výzvy, aby ze svého místa odešel pan rektor Dvořák. Protože tohle je, dámy a pánové, naprosto za hranou. On překročil tu čáru v písku, on překročil tu tenkou červenou linii. Tohle prostě nesmíme dopustit. Aby na vysokých školách už zase jenom mohli učit i kádrově čistí, tak to je něco, pod co se já nepodepíšu ani na vteřinu. A jestli o něco budu usilovat, tak je to o to, aby pan Dvořák ve své funkci rektora VŠE skončil. A věřte mi, že pokud PRO bude ve vládě a bude mít možnost na to nějakým způsobem mít vliv, ono samozřejmě tohle je věc, která je univerzitní, to znamená, musíte apelovat na prezidenta a na další instituce, musíte otevřít tuhletu otázku, ale my uděláme maximum pro to, aby pan Dvořák ve své funkci skončil. Uděláme maximum, protože tohle je za hranou, dámy a pánové. Ten člověk nemá v pozici rektora absolutně co dělat. A já znovu říkám, udělám vše, co je v mých silách, aby se tak stalo. Dámy a pánové, prosím, pojďme udělat maximum, pojďme zahodit tu naši podezřívavost, nedůvěřivost, pojďme zahodit tu naši skepsi, že se nic nemůže změnit. Podívejte se, jak se svět kolem nás mění. Mění se na Slovensku, změní se velmi brzy v Rakousku. Orbán za nás bojuje v celé Evropě, i za nás, i naše peníze v tuhletu chvíli on uchránil. Ale ten vlak už jede, už nabírá na rychlosti, a pokud zůstaneme stát na nástupišti a budeme si tady říkat, že ten je špatný a tamhle tomu nevěřím, protože on by možná ještě mohl říkat a dělat něco jiného, než v současné době dělají ty současní politici, tak je to strašně špatně a ten vlak nám ujede. Dejte nám prosím šanci. Nic neriskujete. Pokud necháte u moci ty, kteří tam jsou dnes, tak se nezmění vůbec nic. Takže ten, kdo chce ten současný stav, prosím, vyberte si. Vyberte si z té škály v Poslanecké sněmovně, koho chcete. I ty poblázněný Piráty, jestli na to máte chuť. Ale pokud chcete změnu, reálnou změnu, ne kosmetickou změnu, pokud chcete opravdu to, aby se někdo postavil Evropské unii, aby řekl, že už tady nebudeme jejich vazaly a jejich poslušnými pudlíky, kteří budou skákat tak, jak oni pískají, tak nám, prosím, dejte šanci. A já vám z tohoto místa zaručuji, že vás nesklameme. Neudělám to. Za žádnou cenu vás nesklamu, nesklamu vaši důvěru a budu dělat přesně to, co vám tady říkám. Pojďme prosím do toho, ať nám ten vlak neujede. Máme jedinečnou šanci, která se nebude strašně dlouho opakovat a všichni tady vidíme to, co se děje s vládou Petra Fialy a můžeme Českou republiku osvobodit od těchto okovů a můžeme ji dostat tam, kam patří. Můžeme navždy v podstatě zamezit té snaze rozdělit nám tady migranty.
zrušit nám právo veta, vnutit nám Istanbulskou úmluvu. Všemu tomu můžeme zamezit. Ale potřebujeme tady politiky, kteří se postaví Evropské unii, kteří se postaví von der Leyenovým, kteří se postaví Scholzovi. A ne, kteří jim půjdou na ruku. Já nežiju žádných evropských dotací. V životě jsem evropskou dotaci nedostal. Žádnou nechci a žádnou nepotřebuji. Jenom křivý současný systém. Nic jiného tady nás tuhletu chvíli nevytrhne. Opravdu. Musíme si uvědomit, že pokud setrváme v pozici kolonie Západu, pokud budeme dál jít na ruku všem těm nesmyslným byrokratickým nařízením, které na nás se z Bruselu řítí, tak se nepohneme z místa a ten vlak nám ujede. A ujede nám tak rychle, že už ho nedokážeme dohonit, protože Polsko, Maďarsko, Rakousko, Polsko tedy teď má trošku problém s panem Tuskem, ale ono se to tam taky rychle změní, uvidíte, oni z něj vystřízliví tak rychle, jak my jsme vystřízliví z Fialy. Ale zejména Slovensko, Maďarsko a Rakousko už v tuhletu chvíli budou velmi usilovně jednat o právě vytvoření toho středoevropského bloku. O to, že zatím budou tvořit tu protiváhu proti té západní Evropě a že budou připraveni z té Evropské unie odejít v momentě, kdy ona se rozpadne. A ona se rozpadne. A pak bude, dámy a pánové, záležet jenom na tom, kdo bude u nás u vlády. Jestli to bude Fiala nebo kdokoliv z té současné vládní pětikoalice, kdokoliv v podstatě z celé poslanecké sněmovny, tak půjdeme se Západem. Pokud tam budeme my, půjdeme se střední Evropou. Půjdeme s Maďarskem, půjdeme se Slovenskem a půjdeme s Rakouskem. A věřte mi, bude nám tak lépe. Bude nám tak výrazně lépe a Česká republika znovu začne vítězit. A já vám teď a tady říkám, že já chci, aby Česká republika začala vítězit. Protože mě už ty prohry nebaví a už mě nebaví se dívat na to, jak nás Německo a celá západní Evropa vysává každý jeden den. Jak z toho, co tady vyprodukujeme, bohatnou jiní. Ať už je to Ukrajina, ať už je to Německo, ať už je to Francie. Už mě to nebaví se na to dívat a nebudu se na to dívat dál. Nebudu se dívat na neziskové organizace, politické neziskovky, které nám tady řídí náš stát. Nebudu se dívat na pokřivená média. Nebudu se dívat na pokřivené soudy a státní zástupce, kteří si tady dělají se svobodou projevu, co chtějí. Pojďme prosím si o tu změnu říct. Nikdo jiný to za nás neudělá. Mnoho lidí mi vždycky píše, a tím bych dnes asi zakončil tenhle svůj projev. Mnoho lidí mi vždycky píše, začněte už něco dělat. Máte jenom slova, musíte něco dělat. Já nemohu nic víc dělat, než děláme v současné době, dokud nám vy nedáte ten mandát. To vy jste držitelé moci v České republice. Nikoliv my. Já vám jenom mohu nastíňovat cestu, ale vy jste ti, kteří dávají věci do pohybu. Takže pokud chcete, abychom přešli od slov k činům, dejte nám tu šanci, dejte nám ten mandát a my uděláme všechno pro to, abychom vás nesklamali. Jestli někdo má přejít od slov k činům, dámy a pánové, a řeknu to naprosto na rovinu, tak jste to vy, občané České republiky. Vy musíte přejít od slov k činům. Od kritiky na Facebooku, od kritiky v hospodě, od kritiky doma u televizních obrazovek, k činům. K tomu, abyste v březnu se dokázali sjednotit na Václavském náměstí a řekli si o pád Fialovy vlády, o odstranění tohoto balvanu, který tíží naši zemi, a o to, abyste v červnu změnili u volebních uren směřování České republiky. Z prozápadního směřování na směřování pro české. My tady nejsme kvůli Západu, my jsme tady kvůli České republice. Tak prosím, pojďte a přejděte od slov k činům. Vy, občané České republiky, máte k tomu všechny předpoklady. Vydržíte moc téhle země. Dámy a pánové, čeká nás poslední týden před Vánoci. Já mám ještě několik důležitých schůzek, protože budu pracovat se čmimboje, síly budou stačit. A pak už si všichni dopřejeme ten zasloužený odpočinek. Česká republika ho potřebuje. Nutně ho potřebuje po tom velmi těžkém roce. A doufám, že nabereme síly na to, abychom zase znovu je napnuli ve prospěch boje za naši svrchovanou suverenitu, prosperitu a bezpečnost. Máme ji na dosah ruky. Máme ji na dosah ruky, jenom si o ní prostě potřebujeme nutně říct. A já doufám, že to příští rok dokážeme. Že se nám to podaří. Vánoční poselství si nechám příští týden, nebudu vysílat v neděli, protože to jsou Vánoce. Tak pod stromečkem vám určitě nebudu kazit náladu politikou, ale dovolím si své vánoční poselství vám přednes pondělí 25.12. o den později, abyste si užili nerušeně rodinou, pohodovou atmosféru u stromečku a já se vám přihlásím v pondělí 25.12. v 18 hodin. Budu mít své vánoční poselství pro vás připravené, kde na vás budu znovu apelovat na to, abyste nestráceli trpělivost, víru a naději. Protože naděje je to, co nás žene kupředu. To je to nejdůležitější.
A já vždycky říkám, když jsme na těch mítincích a mnoho lidí říká, pane Reichl, vy a pro jste jediná naděje pro Českou republiku, tak já říkám, ne, to vy jste ta naděje. To vy jste ta naděje. Tak prosím, neklesejte na mysli a pojďte do toho s námi. Pojďte s námi přiložit ruku k dílu a pojďme společně si říct o Českou republiku, na kterou budeme právě všichni hrdí. Mějte se moc krásně, užívejte adventní čas. Budu ještě jednou moc rád za sdílení tohoto videa. Kdokoliv se prosím dívá, klikněte na sdílení, pošlete přes Messenger, dejte na svoji zeď, pošlete přes WhatsApp, ať se tohle video dostane k co největšímu počtu lidí, ať vědí, že je tady šance na změnu, reálná šance na změnu. Že tady je skupina lidí, která je připravena realizovat v české politice to, co realizuje Orbán, Fico a co bude v Rakousku realizovat Kikl. Jsme na to připraveni a neuhneme z toho ani o centimetr. To vám slibuji, dávám vám na to svoje slovo. Na svoji čest, na svoje jméno. Mějte se moc krásně, přeji vám příjemný poslední týden, sklidnění toho rytmu a užijte si opravdu Vánoce, ať vám Ježíšek přinese spoustu dárků, hlavně samozřejmě vašim dětem, protože s dětmi jsou ty Vánoce nejkrásnější, tak doufám, že si je užijete a že se zase tady uvidíme ve zdraví za 8 dní v pondělí 25.12., kdy vám přednesu své vánoční poselství, na které se velmi těším a doufám, že se vám bude líbit. Hezký den, hezký večer, hezký týden a krásné Vánoce. Ať se vám daří, mám vás moc rád. Ať je naše vlast, ať je naše krásná Česká republika. Stojí nám za to pro ní pracovat. Naschledanou.